Strana 49, cvičení 5, přečteme si zadání, vypočítejte. Mám počítat 5 osmin ze 400. Aha, a já už vím, proč tam bylo to čtvrté cvičení předtím. Tam jsme vždycky nejdřív počítali jednu část, čili jednu osminu a potom teprve 5 osmin. Takže teď to máme dát dohromady. Takže to bude 5 krát 1 část, čili 5 krát a jednu část vypočítám, jako když celek vydělím na, příslu, na příslušný počet částí. 400 děleno 8 rovná se 50, takže to bude 5x50 a to se rovná 250. Tak ještě další. 6 devítin ze 360. Takže to bude 6 krát, Jedna část 300. 60 děleno 9, 36 děleno 4, 40, 6 x 4, 24, 0, k tomu 240. Tak, 8 90 ze, ze 7200, takže to bude 8 x 7200 děleno 90, 0 pryč, 720 děleno 9, to je 8, 0, k tomu 80. 8 x 8 64 640. Tak, pochopili jste? 9 x 1 díl, 12 x 1 díl. Tak to zkuste sami. Na chvíli si přerušte video a za chvíli si ukážeme řešení. Tak máte? Tak, já to mám dobře, a jak byste počítali? 9 krát 120 děleno 10 rovná se 12. Jo? 9 krát 12, 108. 12 krát 560 děleno 70, to se rovná 56 děleno 78, 80. A vyšlo vám to 960. 10 krát 2 krát, jo. Výborně. Tak tohle bylo trošku náročnější, ale já si myslím, že jste to zvládli, ten výpočet více částí z celků.